oni mě vysvětlujou, že ta nejkrás, že mis vlastně není soutěž krásy, ale všeobecný jaksi, všeobecných kvalit té ženy. A to ať nazvou... Že musí uvařit, dobře uklidit. No, umět jazyky, mít jazyky, univerzitu. A tak, no, tak ať to nazvou jinak. Zatancovat. No tak se to může jmenovat chytrá horákyně, ta soutěž. To je dobrá show, ale možná vaše nová show. Ne, to by mě opravdu nezajímalo. A druhá věc je, to je kus hezkýho světa, že se můžete dívat na ženy, které jsou půvabné. Je dokonce výhoda o nich moc nevědět. Právě neskoušet s vědomostí, nedávat člověku tu deziluzi, že najednou řekne, ježiš, tak ona je úplně... To je ten... Ta estetika sama stačí přece. To je jako kdybych se ptal u obrazu, jestli ten člověk, co ho maloval, jaký měl vzdělání, namaloval obraz. Pánbůh stvořil tu ženu nebo slečnu. A když ji stvořil krásně, proč bych se neměl kochat jenom tím, jak ji stvořil? Jste nějaká opatrná v tom? Ne, ne, říkám, to je váš názor, každý má svůj názor. A jaký máte názor? No, já mi názor myslím, že krása je v jakýkoliv tvaru a stylu. Já taky, no. Musíme být otevřený. No. A, no, tak jako no, můžete, tak... tak možná, pane Krauzi, můžete teďka, bych řekla, vy vaše jako doba, že možná vy byste mohl být supermodel, jako mít kariéru, dělat kampaně, jako váš look je... Zajímavý. To popisujete jako takovou... se zajímavý. Jo, zajímavý. Takový, ano, to se teď dělá, když je někdo úplně v brindě, cool, jak se mu řekne. Že byste byl takový cool, protože cool. Vy nejste ten normální model, vy byste byl takový zajímavý. Jo, ale trošku to má přídech Hirošimi celý, jako. Že se říká, vy byste mohl, ale nebudeš nakonec, chlapče, budeš doma, hotovo. Ne, ne, tak já myslel, že o tom máte přehled, no tak jestli to nejde proti tomu smyslu té profese, že těch modelek a toho, že vlastně se tam útočí na něco, co je podstata toho, ta krása ženského těla, ten půvab ženský. Přece nemůžeme to furt popírat a dělat, že to je nějaká vada. To vyvolávají ty, co nemají pocit, že jsou krásný. A těch je víc. A oni pak vyvolávají tyhle masové reakce různé. Krása mi přijde, že ho v hodně formách. No to je. Jako musíme jako... to nějak, musíme být otevřený. A to jsme, já jsem otevřený jak každý barán. Každý má rád něco jiného. No vy máte rád taky, perlivou, někdo má rád neperlivou, jemně perlivou, super perlivou. Ano, někdo to má tak rád je. Pivo, no. Někdo má rád ano, tekilu. Tak dobře, tak ať si bošklivky udělají nějakou soutěž. Můžou mít prostě šereda roku, vaneč, ale může umět pět řečí klidně a všechno. A pak bude zase mis a tu nebudeme z ničeho zkoušet. A pak může být hospodyňka roku a maminka roku, i to dělá. Maminka roku by bylo, to by se to dělaj, no, jo, to dělaj, dělaj, no, no tady se to dělá. Abych se mohla no, takže, ale ať to nemíchají všechno do sebe, že ta žena má být krásná, zároveň hospodyňka, zároveň umět pět řečí, mít vystudovanou historii a nevím, co ještě. To nejde. Proč jo. Ne všechno jde? No nejde. Jde to. Ne, tak jako přiznejme si, když jste krásná a ošklivá, prožíváte jiný život už od mládí. Tu krásnou furt obtěžujou ty chlapy. Ona se nemůže ani soustředit na nic. Protože že je obtěžová. Zatímco ta, co je míň půvabná, no tak ta si může číst v klidu, někdo ji jako neotravuje. Může něco opravit někde, vysmejčit, upéct, že jo, a tak má klidnější. Ale mě to strašně taky baví upíc, ale uklidit, to já vám nevymlouvám. Vyprát, jo, no tak vytřít, ne. No, a doma si takhle vytřete, ano, jo, ano, no to vás baví. No určitě, určitě, mě jo, protože já to jo. Mám ráda super, všechno udělaný tady, hnedka teďka. To je zajímavý. Já jsem naučená, tady mám babičku od babičky, tady mám tetičku, no, tady mám bratránka, dalšího bratránka, tam mám strejdu, dalšího máte strejdu. Plný divadlo no, tady. No. Bohužel to je dneska moje show, tady mám celou rodinu, ale pak je to pravda, ne, neříkám tady, babi, ukaž, ahoj babi. Tady mám babičku. Zdravím babi. No ale já jsem se ptal, jestli vy ráda vytřete, vy jste hned byla u rodiny. Já i vytřu u babičky. Jo, vy i u babičky vytřete. Když tak, bude potřebovat, no tak jo. Když bude potřebovat. Babička mi řekne, Kájo, musíme uklidit. Kájo, tady bordel. Kájo, ne, ale... musíš jíst, ty moc nejíš. No babička ti vždycky řekne, že jo, co máš nedělat. Babi, už jsem měla 9-10 knedlíků. Ne, potřebuješ ještě víc. Jseš hubená. No, ale... babička mi říká, jseš hubená. 20 knedlíků. Ale mimo jiné, a jak je to teď s tou váhou? Byla ta doba, kdy ta modelka musela být úplně jako, že sotva šla?
To se změnilo už? Ne, nebylo. Tak asi tak záleží komu, jak se... Já vím, zase teď jsme otevřený. Já jsem taky byla hubená. Já jsem byla hubená, ale babička vám řekne, nebo rodina mi tady řekne, já jsem jedla, ale no jsem dobře, byla hubená. Ne, ale byly takový ty, že vypadali, že jim je 13 a teď šli jak nítěnky. A teď jsou, když mám 13, jste vysoký a jste mladý, tak já jsem taky byla 13. Já taky mě bylo 13. No a taky mi říkali, že jestli jim, a já jsem jako mě jedla. Mě zase říkali, ať už nežeru, protože já byl tlustý jak prase. A mě říkali, už nežer, sati. Ale ne, tak já se ptám, jestli se změnil ten trend. Tak určitě bych řekla, je to víc otevřenější. Jo, zase to bude. Je to! Lidi berou víc odlišné lidi. Není to jedno všechno, že musí vypadat všichni stejně, tak je to spíš... A to nikdy nebylo, že by vypadali No to nebylo, stejně. Ale teďka to takhle je, no. Ne, ale že nikdy nebylo, že by vypadali všichni stejně. To nejde. Jako, ne, ale tak jako podobně trošku možná. No ani to nejde. No, tak. Třeba my dva si nejsme moc podobní. Ale... Naše nosy. Nos. Máme podobný nosy. My jsme rodina. No, ale... My jsme mohli by, no, jako tak trošku. Nějak. Ale je možný, že za 100 až 150 let budete vypadat jako já, ale jinak si lidi nikdy nebyli podobní tak, aby působili stejně. Přece to není. No, ale tak mě zajímalo jenom, protože ta Amerika s tím teď běsní. No, to je hodně. No. Teďka taky se v tom nevyznám. Tamhle se líbají s támhletím, teď je támhle, nebo není támhle, je ženatý, je vdanej, nebo je... Ne, to mě vyhovuje. Ono je, to jako začíná... To člověk, jako to začíná, taky se v tom jako člověk nikdy nemůže... No, je to nepřehledný. Jako, nepřehledný, jak říkám, o, tak je, tak ne. Je to, jako, je ale to, výhoda no. Je, že se vychází z pocitu. To mě vyhovuje, já mám pořád nějaký pocity. A z toho se vychází, čili to je hlavní orientační moment. Čím se cítíte, to můžete být. Ano, to je důležité. To je důležité. Proto, už jsem to tady říkal, já pokud se žen dotýkám, nebo tak vždycky mám pocit ženy. A když je to žena, tak to je pocit ženy, že ano? No, ale já taky. A že vy se cítíte jako žena? No, jako že si tak kolegyně osahám. Jste emocionální, někdy brečíte. No prostě, já když vidím ženy, tak mě to tak přemůže, že se cítím nejenom tak jako žena, chci si s ní tak pobejt. Jako s kamarádkou, jo. Vždycky ten pocit, nebo často, když vidím třeba ty toalety pro muže, ženy a ty nebinární, mám pocit, že jsem nebinární. Chci jít na ten, musíte, a nemůže mě nikdo říkat, nemůže že ten pocit nemůže vás zastavit, ne, určitě. To bych jako nepřežil. No, čili v tom to vidím jako tak výhodný. Tak proto jste dneska nahoře, když jsem přišla, tak se nemohla jít na dámy, protože vy jste byl na dámským nějakým pokoj, tak jsem musela jít na chlapský pokoj. Ale to je pravda. Kde jsem byl na nahoře. Dámy? Jako v šatně někde, tam byl dámský, pánský a vy jste byl na dámským nějaký šatně, takže já my jsem to máme, na chlapský ne, my šatně. To máme jinak, máme dámský, pánský a Kraus. Máme jako ale kategorii. Dneska jste byla na dámský, protože, že se nemohla jít na dámskou, že jsem musela jít na chlapskou. Musela jste jít. No, musela jsem. No, abyste taky viděla, jak to tam chodí. No, musíme být otevření. Já jsem velmi otevřená. Já mám dva kluky a jednu holku. A manžela, no, tři kluky. No. Takže tři já jsem kluky velmi vlastně, no. No tohle... Jako technologie něco lepšího, vymakanějšího. Já vím, a tenhle námět nevíde, jako. To, že mu... Moc nahoře, moc... Odporuje fyziognomii, jako. Dá to ze spoda. Jako, že... Ne, vy se tím zaobíráte tak hrubě. Říkáte nahoře vysoko, tak ne, tak mně to přijde prostě trošku nešťastně vyměřený. Jako moc nahoře, no. Tak to jim musíme napsat, no. No, to už je pozdě. No, tak třeba to můžou změnit, že jo? Můžou to trošku posunout. No, to je možný, že to můžou... A jak jste na tom s elektronikou a s tímhletím obchodním vyřizováním, to vám jde dobře? No, tak to elektroniku, to není můj... Já jsem spíš kreativní člověk. Jo. Ta technika, já jenom všechno řeším na telefonu, já ani jako počítač nepoužívám. No tak ono to dneska jde na telefonu. No to všechno jde, no. Takže když to říkám, musí to být otevřený všechno na počítači. Jo, no ne, ale jako, faktury a takovýhle věci, to se pak na mobilu dělá blbě. No to bych řekl líp, to je taky dobrý, rychlý, tu, objednat, už to máte vlastně všechno, kreditní kartu. Já vím, ale když máte pak 30 faktur, tu. No, je to právě dobrý, že to jenom odkliknete, když chce něco koupit, je to tu a už ne, to jo, máte, to přijde to jo, ale myslel jsem, že děláte ten biznis a teď se tam vyřizují nějaký objednávky. Tak jako to já moc se nestarám, já spíš dělám kreativní, ale taky jsem balila faktury, když jsem jako bylo potřeba na tom začátku ve své společnosti, jsem to balila ručně všechno, psát.
jo. Zabalit, zalepit, no určitě to patří k tomu biznesu, když máte svůj, založíte, tak musíte to No to dělat. Je pravda. Začít někde, začít. Začít se musí u sebe. Nemáte lidi, že vám to dělají všechno vlastně, že musíte šetřit peníze. No, to je pravda. No. Já teď o tom přemýšlím, jaký model by se tady dal dělat, jako. Model? Co by tady frčelo, kdyby to bylo od Karolíny Kurkový? Jako co bych měla navrhovat? No, jako třeba novýho pro Česko. No, jako třeba trenky možná, že bych mohla dělat. Ne, trenky ne, nemám. Ale trenky by šly, no ale rozumíte, tam mám pocit, že tam je konstrukční vada. Tak to můžeme udělat spolu. Ale takhle, podívejte. Ale musíte být můj model. Ne, víte co, já to vyzkouším, a když tak vám dám vědět. Pošlete mi fotku. Pošlu vám SMS-ku na dobrý. Instagram, nebo na Instagram. Ne, ne, to DM-ko, v tom nejedu. A vy dělá, dáváte si na Instagram, že? No, mi můžete poslat. Ne, já to jen v tom nejedu. To nikdo neuvidí. Já v tom nejedu. Mě osobně. Ne, já v tom nejedu. Přímo. Ne, já v tom nejedu. Ne, selfíčka, to ne, no. Ne, ne. Já jsem schovaný. No, v těch trenkách nemůžete být schovaný, to musím vidět, že? Tak to mi musíte ukázat. No, nemusím, ale možná pro ně najdu jiný využití. Máte psa? No, to by bylo na úrovni týrání, jak, že bych mu tohle obrý. Ostříhá nějak udělat? Ne, psa nemám, ale uvidím. Ale máte syna, může to třeba dát synem, jestli to není pohodlný. No, já mám 4 syny. Od... No, tak 4, takže leda, že bych udělal anketu každý jeden den a kdo v tom bude nejšťastnější, ten to dostane. A je možný, že se ukáže, že nakonec vadnej jsem já, ne ty trenky, to je možný. Ale jinak tak na hraní si nezavrhnul, jenom si takhle trošku chtěl osvěžit. Ne, vůbec nezavrhnul, ne, jenom... Hraní za to nemůže, že jo? Ne, to ne, to vůbec. To vůbec no. Ne, to ne. A divadlo hraješ? Divadlo nehraju, ale ještě mám koncerty svoje stále. Jo, s tou kapelou? S kapelou vlastně? Ne, teďka mám s křídlem jenom. Jenom s křídlem, jo. Projekční plátno. Aha. Vlastně jsem k tomu dodělal takový vizuální jako... Jo, že hraješ na křídlech, k tomu máš no. Plátno. Tak, aha. Takže to je takový recital. A tak to koncertuju, když to půjde zase a jde zase už teďka. Hmm. No a tak. Chystal jsem one man show, pak začal covid, takže to jsem nedodělal. No, no, to je taková přestávka. Tomu se třeba ještě vrátím. Ale tohle to moderní, to se mně líbí s tím plátnem, nebo to mě tak vždycky trošku rajcovalo, ale hned jsem se vyděsil zase tím, že tam přijedeš a kde je zásuvka a začne to o těle těch nevinných. Vy nemáte prodlužovačku a začneš mít zase, i když si můžeš vzít sebou, že jo, ale začne kus takových starostí, jestli je na to vidět, jestli můžou udělat takovou tmu a tak dále. Ono to zase tolik těch věcí, které se musí pohlídat, není, ale je pravda, že občas technicky může projektor vypadnout, že jo, může se něco stát, tak to jsou takové věci, které ale zároveň diváci nejvíc milujou. Čím více něco pokazí, to je moje zkušenost. Pokud je to autentický. No. Tak tím víc vlastně jsou nadšený. Já to znám. Zážitek je o to krásnější. Já jsem spadl z pódy a do díry. A jo, já to si pamatuju. Jako to je vrchol mý umělecký tvorby. To šlo po celém světě. Je to vlastně jediná věc, kterou jsem se prosadil. A spadl si ještě v zahraničí ke všemu, na Slovensku, že si pamatuju. No, no tak no, já no, jsem no. Dostal Slováky na výsluhu. Protože to bylo jediné, co Markýza prodala do celého světa. A slovenskou mis, jestli někdo zná, tak díky mně. Bang, bang. To taky to se já to viděl. No, to muselo každé, ne, to učí ve školách. No. To je jako Kraus kreten, jak jde na pódium. Jste neviděla? To jsem neviděl, to jsem si podíval. To nemáte to základní to vzdělání. To budu. No, to se podívejte. To budu se naučit taky spadnout, že jo? Ne, nestačí, když si dáte Kraus do díry. A ono vám to nabídne v různých jazykových mutacích. Můžete to vidět s mexickým reportérem. Akorát, že tam nemluví o jménu, říkají ten idiot, podívejte se. Jak jde na pódium, no. No, podívejte na toho idiota, jak uvádí. Pak ukazují někdy, kde je Bratislava, ale moc ne. Oni si myslí, že jsem jako z Bratislavy, ale to netuší, že to je internacionální spolupráce. No. No, ale tak kdy to pojede do kin, mamánek? 27. října. Října, no, takže začne další zase zábava, jak na tebou lidi chodí. Přesně tak, máme dvě předpremiéry v Dětenicích, 10. září a 11. v Brně, to budou takový
první projekce, které budou, a pak až v říjnu. No a to zase budou takový nervy, jak přesně, jak na to lidi budou chodit, jak se jim to líbí a tak. Je to tak? Patří to k tomu, no? No ale je to správný. Je to tak jako naplno. Je to naplno hodně teda. A vypadáš i teď tak jako, že jsi pochopil hodně věcí. No, ale strašně věcí. Jo. Jo, jako fakt, ale. No je to...